Jo, zdravím všechny moje fanoušky a fanouškyně. Ne, dělám si prdel. Každopádně chtěl bych vám říct, že dneska jsem vlastně dostal ban na VTLS. To je jedno, vole, co to je, nebo proč to je, nebo jak to je. Ale je to dost zajímavé. Celkově je to zajímavé prostě, jo, když se koukneme na můj ban. Já nejsem člověk, co brečí, jo. Já tady teďka spíš budu nějakým způsobem, nemluvit o banu, ale o tom, jakým řeší admini ten ban, jo. To, že jsem dostal ban, mám v piči, protože já to GTAčko celkem nehraju. Ale víceméně, jakoby, co jsem tady četl ty bany a tak 90% banů bylo vlastně uděláno takto, že 90% těch lidí, co dostalo ban, byli z gangu. A hádejte, kdo jim ten ban dal. Samozřejmě ten ban jim dal admin, co byl taky v gangu. A zabíjel ho, nebo zabíjel je, nemusel je zabíjet, ale třeba měl nějakého kámoše na TSku, který brečel. Takhle to tady prostě funguje, jo. Když máte kamaráda admina a nějakým způsobem jste kamarádi, rozumíte, máte, ošaháváte se a tak vlastně máte nějakým způsobem, tomu si říká vlast prdelka, když tak, jo, tak máte nějakým způsobem větší šanci na uspěšnění té srandy, nějakým způsobem. Ale sranda je tady v tom, že když tady čtu, to je jedno, tady ti dva blázni, to vůbec neřešte, to je mimo svět, tak mi tady jakoby vlastně Dave, ne, vlastně takhle, já jsem dostal ban a reason toho banu vlastně byl, že jsem měl všechny možné cheaty, co existují, jo. Což je celkem, nevím, jako jestli zrovna férový, jakoby nějaké osvědčení, jo, což jako nechápu, co si mám pod tím představit, že jsem tam lítal s firehackem, nebo já nevím, do píči, jo. Prostě, sorry, že mluvím prostě, ale nedává mi to rozum. A tak tady jsem napsal nějaké svoje vyjádření, to vůbec nečtěte, jo, ale teďka se hlavně zaměříme na to, jak admini s váma komunikují, jo. Já vám tady ukážu od tady tohoto blázínka vlastně možnosti poslat zprávu, jo. Aha, on už měl vlastně bloklýho, protože vlastně neuměl vyjádřit, co jsem měl nějakým způsobem a nechtěl to ani objasnit, víš co. Takže to je úplně jedno. Ale tady vlastně jakoby nějakým způsobem vyznačuje, říká o mě různé věci, vlastně o mě vůbec nezná ten člověk, nebo možná má nějaký nick, vole, a znal mě předtím, jo. A ty vole, nevím, jako co si tady mám pod tím myslet, on mě říká, já jsem mu napsal, že jsem nikdy nic neměl, jo, myslel jsem v tuto chvíli, to je jedno prostě, napsal jsem mu, že prostě bla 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 bla, pičoviny prostě v PMkách a on to vlastně začal psát přímo do GTA Global, jo, což vlastně si myslím, že pokud je to admin, tak by teoreticky neměl zveřejňovat to, co si s tím vypíšete. Logicky, jo, to je prostě píčovina. To je to samé, jak kdyby, vole, jste šli k policajtovi a on by vám, vole, chodil pičo a zveřejňoval vaši občanku, vole, po všech čertech, jo. Tak to si myslím, že to je taky trošku mimo svět, jako. Ale v pohodě, kámo, v pohodě. Já si myslím, že to se dalo ještě jako, že, jakoby, víceméně se není ani ničemu divit, tam ti admini jsou mimo svět, jako jo. Tam je 90% adminů, která pomlouvala hlavního admina a pak se pomlouvali navzájem, takže to je vlastně víceméně seskupení šašků, dejme tomu, jo. To máte to prostě, když jdete někde, vole, na kolotoče a tam uvidíte různé ty píčoviny, víš co. Tak nějak to tak asi funguje, jo, v tom VTLS. Nevím, proč to tak je, nevím, těžko říct. Nevím, možná, nevím, prostě nevím, co to je. A na hovno je, že prostě i ti moderátoři, jo, prostě oni mají svůj názor, ale neřeknou ho. Oni prostě řeknou, jo, ty vole, zabanoval jsi ho dobře, bla bla bla, ale přitom stejně, když jsou s někým jiným na tým speaku, tak mluví úplně něco jiného, že to je idiot, tamto. Víceméně za těch, nevím, jak dlouho to hraju, 8 let na VTLS zhruba cca, tak vím asi, jak to tady chodí, že jo, všechno. Všichni se pomlouvají, ti, co, vole, byli největší zmrdí na toho hlavního, co to všechno vede, nebudu říkat nic. Tak vlastně jsou admini, ty vole, já jsem vlastně si říkal, vole, dám lomeno admin za, ty vole, vidím dobře, nebo já nevím, ty vole, víš co. A prostě na hovno je, no, to je jedno. Prostě tady celkově, jak říkám, vyjádření k tomu, že jsem vlastně dostal ban. Důkazy uvidí ostatní členové admin týmu, jo, samozřejmě, nevím, jaké důkazy to jsou, jsem teda velice zvědav na to, jestli mi to nějakým způsobem prokážou. A jsem zvědav, co mi prokážou, jo, hlavně, protože si myslím, že to je trošku mimo stav, ale to je jedno. Víceméně to tam bylo takhle, že když jsem dal nějaký event nebo něco, tak mě tam všichni zabíjeli, prostě dávali mi tam jako starou sračku, prostě na savny jsem rozbíjel jenom nějaké kluky, co tam hráli, ty vole, nevím.
2 roky, vole, občas něco trefili, vole, občas něco zabili, taky, vole, prostě, to je jedno. Tady nějaký CN21, vole, si myslí, že ty vole nejlepší na sampu a už tady píče, víš co. Takže jsem mu jako trošku řekl, že prostě asi nemá pravdu. Oni si prostě neuvědomují, že, no, ne. Co mu tady budu vysvětlovat o skillu, když ten typek vůbec neví, no. To je prostě, jak byste mluvili, vole, někde do černé díry a vulakali, pičo, že tam máte mamku dole na mě. Rozumíš, ne? Prostě to je pičovina, ona ti nevzdyší, protože máš malé pérko v kolotech. Rozumíš, ne? Ale problém je v tom, že víceméně on to se takhle vyjádřil nějakým způsobem, jo. On mi řekl, že mi je 10, víceméně bych mu mohl dělat fotra, vole. A prostě jako něco opisovat, já nevím ani o čem mluví. Jo, tady jsem si vlastně s Elvisem, tam dostal taky typek ban, který za autoscroll přitom měl bindy, jo. Mimochodem, první, kdo přišel s bindama na Samp, nebo víceméně na Samstonu, jsem byl asi osobně já. To jsem řekl tak před 3 rokama, že mám bindy a že mám přehazování na myšce, na bočních těch, jak si měníte stránky. Zpátky a to, jo, víceméně jsem s tím přišel já a on by dal na to bán, že prej bindy, co tě zvýhodní, jako je autoscroll, jako bindy je autoscroll podle něho, takže když máte v CS-ku bindy, tak si je nedávejte, protože když dostanete VK, jo, to je píčovina, kámo, to vůbec nerob, kámo. A víceméně, počkej, víte co, já to dělám jednodušší, já tady mám kamaráda, on hraje za Esubu, jo, Henkik se jmenuje. Čau, kámo. Jsou bindy cheaty. Takže jsem zvědav, co mi napíše teda. On se mi asi vysměje. Jo. Jo, jinak je to oficiální profil hráče z SUB, oficiál Henkik. Víceméně, jako je to sranda, víš co? To je jedno, každopádně. Já se musím pořád smát, jak on to vyjádřil, prostě ten Deva je cowboy, ty vole. Ale přesto mám rád. A on mám za 30 dní vlastně, jo. Jakoby, asi je to dobrý, no, asi to vyřešil správně. Já si myslím, že kdybych byl člověk jakýkoliv nenávistný, nebo člověk, ke kterému bych cítil nenávist, já nevím co všechno, tak stejně bych toho člověka nějakým způsobem chtěl podpořit, nebo prostě nějakou vyslechnout. Tady ten člověk má úplně v piči, co mluvím, nebo co říkám. On si prostě stojí za svým. A myslím si, že tak jakoby administrátor by neměl mít takový přístup. To máš to samé jak policista, jo? Když mu řekne, že je píčus, tak by ti chtěla do držky, ale on nemůže prostě, jo. Musí s tebou jednat slušně. A to je právě, si myslím, že způsob i toho admina. Jako, nevím teda, jaký máte názor vy. Další moje teorie je taková, že admini, co jsou v gangu, tak 90% banují lidi, kteří jsou lepší než oni. Nebo, to je ale čistě jenom moje teorie, jo. Víceméně proč, nevím, zapal jsem to, ne. Poprvé jsem to hrál před 3 lety, kdy už ty gangy na VTL se upadaly, jo. A tam taky, vole, prostě co ban, tak to byl člen gangu, z jiného gangu. Co byl vlastně, a mluvil taky v jiném gangu, že jo, aby mohl zabírat, aby měl klídeček, tak si prostě řekl, že ten dotyčný má aimbot, nebo co to tam má prostě, jo, a tak ho zabanoval. To je ten samý důvod, proč na VTL se nehrajou dobří hráči. Je to prostě absolutní píčovina, kámo. A nějak to neřeším prostě, jo. Je to prostě píčovina tady toto, kámo. Je to prostě píčovina a konec. Ne, no, jakoby už jsem, nevím, no, když mi napsal ten týpek, že band je cheat, tak prostě, kámo, umřel jsem smíchy, prostě, A nějaký, počkej, na co on to narážel prej? Jo, Elvis mi poslal vlastně, že týpek taky dostal, že měl taky bandy. Víceméně ty bandy má každý člověk, jako jo. Místo autoscrollu, to už se píče používá, nevím, 3 roky zpátky, ty vole, ty bandy. Nevím, kámo, nějak tak, 3 roky zpátky, ty vole. A prostě, on tebe tady něco začne mluvit, učíte, kámo. Jako prosím tě, ty vole, já jsem, víceméně jsem, jakoby aj, nevím, jak bych to řekl. No prostě se v tom vyznám, v takových srandách prostě, jo, každý zná, každý ví, kdo jsem, každý rozumí, že. A prostě jako, no nevím, no, já ani nevím, co k tomu mám popravdě říct, protože větší píčovinu jsem z úst nikdy neslyšel, takže já nevím ani, jak se k tomu mám vyjádřit, ty píčovině, víš co. Ale nevím, jakoby, jo, ještě k těm adminům prostě, jo, že se mi právě zdá, nebo mám spíš takovou teorii, jak už jsem zmiňoval asi před 3 minutama, že
oni to banujou jakoby nějakým způsobem schválně prostě, že ti admini, co jsou v jiných genzích, nebo v genzích, gang, blabla, tak prostě banujou lepší hráče, kámo. Vem si, že kdo tam měl tam ban Nitram, vole, měl tam vole ban Manny. A proč? Protože zabíjeli všechny, že jo? Oni dávali reporty, oni si to nebudou ověřovat, oni to si myslím, že podle nashromaždění reportů ti dají ban, že oni to mají úplně v píči, jestli máš, oni to ani nepoznají, že to jsou lidi, kteří v životě se nemůžou vyrovnat lidem, co nějakým způsobem ví, nebo ví, co je to vůbec, nebo na jakým princip funguje ten cheat, nebo jak bych to řekl, jo, prostě. A oni tam prostě něco řeknou a jako prostě, já jsem prostě zkušený 8letý hráč, jo, i když, jak říkám, ne zrovna dobrou pověstí, ale to, co oni tam blijou na těch forum, nebo co to tam je, ty pičo. Já jsem, kámo, umíral, ty vole, jak může dát prostě ten člověk ban na takovou píčovinu úplnou, jsem si říkal. To ani nemá snad smysl, ty vole, řešit prostě, jo. Já už to prostě seru, kámo. Jo, a právě prostě, že dlouhou dobu jsem neslyšel, nebo neviděl jsem tam dobrého hráče. Všichni tam jsou idioti. A proč asi? Protože všichni dobří hráči jsou zabanovaní. A čím admini, kteří jsou prostě v těch ostatních genzích, jo. Prostě nechápu to, kámo, nechápu to. Jak to takhle může fungovat? Než se s tím sere s těma gengema, už to tam upravoval pičo 20krát. A prostě tam nikdo nehraje, kámo. Tam je to mrtvé ty gengy. A proč, vole? Protože všichni, co dostanou ban, jsou 90% z toho, z gengů, jo, prostě to je píčovina, prostě tady toto, jak to může fungovat? To nebude fungovat. Já počítám ty vole ještě tak 3 roky, kámo, 3 roky počítám a píčo, nevím, jako, ty gengy tam zaniknou prostě. Jo, tam je třeba například jenom jeden gang, kde jsou zelení, kde jsem byl vlastně já s Lizardem. Byli jsme tam mimochodem 3 a všichni se tam k nám přisrali, vole, nevím proč, jako. My jsme chtěli gang, kde budeme sami, vole, a prostě budou střelit, vole, na druhý den 100 milionů, vole, hráčů, protože tam byli všechny obsazené území, že jo. Prostě, ty pičo, to je prostě tež, ty vole, systém, to je jedno. Nevím, prostě celkově. Tam i ti admini prostě, oni tam dávají kvé před smrtí, vole, co to kurva je, tam to jsou prostě šašci, kámo, šašci, piče, fakt nechápu to, vole, já neříkám, že já bych byl nejlepší admin, nebo já bych chtěl být admin, já právě, že vůbec ne, to je práce strašně na hovno, protože dáš někomu malambána, on se ti pak vymstí jako já, že jo, zmrt největší a udělá na tebe video, že jsi koko, ale prostě, ty piče, já si myslím, že by tam měla být lepší metoda, prostě zavedená, nějaký lepší důkaz, nebo prostě i na to AB si dám dělat video, prostě, kde fakt nějakým způsobem, nevím, udělat nějaký skript, kolik jakoby z desetin, nebo jak bych to řekl, podle hitu prostě bych to udělal, jo, jenomže zase když hitne někdo 100% těch hitů, tak dostane automaticky ban, to je pičovina. Ale když prostě hitne těch hitů třeba z 10 fightů 10krát, tak je asi jasný, že ten cheat má, že jo. A oni ne prostě, oni píče se dlouben nose a jak říkám, když tam prostě nic nenajde, tak dá prostě random ban, typkovi, vole, který si tam hraje 3 dny, vole. Jak můžeš za 3 dny poznat, že ten člověk má cheaty, vole, to tež prostě nepochopím, jo. Ty píče, to prostě, to nejde do píči, vole. Nejde mi to prostě, ty vole, na hlavu. Nemá to smysl prostě, bindy jsou cheaty podle, vole, tady těch synků. Oni neví, že já jsem táta cheatů, kámo, to je ten největší problém, jo, že pičo. Já v životě nebudu mít syny, ale budu mít syny cheatů, chápeš, prostě, že to budu prostě srát ty cheaty, vole, nebo já nevím. Prostě fakt se musím smát tady, ty vole. Ty vaši nějaký defe later, nějaký úplně ty pičo randomák. Už bylo na čase, jak jsi psal, že z AB umíš, tak to není pravda. Byl jsi s tím ABčkem nenapadný jak kolo na střeše. Ty píčo. Ještě bys mohl dostat ban, tvůj kamarád Káka, který taky používá AB. Na toho taky určitě dojde. No, to je ten typický battlesák, co je rád, že ty vole drží jednu savnu, vole, a že ji udrží, vole. Takže asi tak nějak, jo. To samé ten CN, vole, ten zběhá, vole, zleva doprava, vůbec neví, o čem je skill, vole, a napíše tady úplnou další sračku, ty vole. Jo, a to je právě ten největší pojeb, ale tady toto si myslím, že ani nezaviděli ti hráči. Že to prostě fakt jakoby serou hlavně ti admini, nevím proč. Jo, teď to zní, vole, že ty vole dostal si ban od admina, ty tam všechny zejtíš. Ne, kámo, já tady ten pocit už mám, vole, dobrý rok, vole, nebo dobrý 2 roky, vole. Prostě, jak říkám, Manny, PN dostal ban, vole, za cheaty, jo. Prostě pičovina největší, teď to je nejlepší hráč na sampu skoro, vole. Jak můžeš dát prostě hráči, který pičo kurva hraje dobře. Má běh, vole, který nikdo neměl, vole, nikdy prostě na světě. Jo, který hrál pičo, nevím, kde všude. Vole, prostě dostane ban, vole. Ach jo, to je 3korunový server, ty vole, fakt, že jo. Ne, server miluju, kámo. Miluju, ale nemiluju lidi, co kolem toho serveru chodí. V tom je to.
nevím, prostě. Nejhorší je, že... Co k tomu ještě dodat? Každopádně na Dejvu si udělejte názor sami. Nevím, fakt nevím prostě. Co mám jako říct, nebo co mám napsat, vole, na tady tyto, jako když, vole, on napíše bindy, co tě zvýhodňují. Jak ti může bind zvýhodnit, ty vole, že ty si to dáš jenom na jiné tlačítko, jo, to samé, vole, mluvíš na TSku přes mikrák, dáš si to na tlačítko, nevím, třeba na kolečko, kurva. Jak ti to může zvýhodňovat, když to stlačíš tak i tak, kámo, jedno, jestli to stlačíš na klávesnici do píči, anebo jestli to, vole, jestli to, píčo, vole, nevím, na hlavě, vymačkáváš beďary do píči, prostě kokotina, jo. Počkej, bindy, co ti zvýhodňují jako autoscroll? Autoscroll je bind? Co to zase, to se ani nevšim, ty vole, já jsem taky retard. Co to kurva? To samozřejmě... Ježíš, víte co, já už to nečtu. Sedu na to, to nemá smysl. Nemá to smysl. Já se tady prostě piču, nevím. Ne, sedu na to. Jo, I'm here. A chtěl bych vám ukázat celkem dost zajímavou věc. Jeden takovej týpeček, byl to bývalý admin, on se vyjádřil. A to, co on napsal za ty roky, co hraju, tak byla absolutně brutální. Mám to bohužel na screenu, není to žádný fake. Bohužel administratoři jsou tak dobří, že to mažou, jo. Takže samozřejmě mu to smazali. Víceméně, mám to tady takhle udělám. To, co napsal, je to bývalý admin nebo administrátor, teď nevím. A to, co napsal, je úplně 100% věc. Co jsem koukal za těch několik let, jo, co prostě nějakým způsobem jsem to tady projížděl, ty fora na ty bany a ty směšné bany, co tady dali ti lidi. Jenom opravdu u pár se prokázalo, že někdo něco má, jo. Víceméně teď, jak se o to každý bude zajímat, tak je jasný, že na mě něco vezmou, buď starýho, nebo něco tam dopíšou, jo. Víceméně mi to jedno. Každopádně tady vidíte... jaký má na to názor bývalý admin. A když vám tady na Skypeu, kde mám 20 bývalých adminů, řeknu, ať se k tomu vyjádří, tak vám řeknu úplně to samý prostě, jo. To je nejhorší, to je prostě fakt já. Víte, co je nejhorší? Že tady těm lidem, co to tady vidí, tak strašně málo, jakoby malé procento tady toto řeší. A to je, nevím prostě proč. Jo, kdyby to třeba byli, nevím, třeba v Americe takové, tak by to tam ti radši vycítili a tohle se by tam zaniklo. Problém je, že to je v Česku, tak jako chápeš, v Česku se to neřeší, že jo. Každopádně, jako, nevím, co tady k tomu říct, prostě, nevím, fakt nevím. Jako Dejva píše tady toto, jo, mimochodem, vám něco ukážu. Víceméně, čím víc ho budu provokovat, tím víc na mě něco vyjde. Takže jestli mi něco pošlou, což mi 100% něco pošlou, když jsem něco měl z nějakého AKA anti-cheatu, což tam napíšu nějaké čísla, vole, blablabla a uznají mi, tak to je jasný, že? Ale... nevím, no. Prostě nevím prostě co jako mám na to říct. Jo, mimochodem tady, kdyby ten typek měl, tak už to tady posne. Hned kámo, jak jsem dostal minulé ban, samozřejmě jsem měl, to bylo rok 2009, měl jsem flyhack, soubejt, pičoviny jsem tam zapínal, tak ne, boom, pičo, instant prostě, v tom a instant to lukl, čus. A měl pravdu prostě, jo, a to jsem o ten unban myslím ani nežádal, nebo teď nevím přesně. Ale, no tam jsem možná přiznal, a teď nevím kámo, přesně. Teď to bylo nějak tak, prostě jsem tam vole dělal píčoviny, protože mě to nějak nebavilo, vole, nebo já nevím. A tady prostě, dívejte se jo, tady se jedná o důkazy, které nemůžou vidět normální hráči, protože obsahuje informace dostupné jen pro administrační tým. Jaké prosím tě informace to asi obsahuje? Ten klučina nemá absolutně nic na mě, jo? Proč to nenapíše hned, ty vole? Dělá si to úplně zbytečně těžší, ty vole. Pak si do toho tak zamotá, vole, že ještě z toho budeš mít nějaký průser, ty vole. Nech toho, kámo, ser na to, prostě řekni, jak to je. On neuzná prostě. Víte co? Dost lidí mi řeklo, nebo mi říká, že ty vole, že jsem frajer, že jsem prostě řekl, že mám ty cheaty, víš co, a tak prostě, jo. Řekl jsem to v roce 2010. A prostě, jako já se toho nebojím do píči. Víte, kolik cheaterů, nebo vím o tom, že cheatujou prostě a mají to 100%, jako, a taky to jen nebonzují prostě, ale oni se nepřiznají, oni jsou prostě skurvené malé čupky, které se nepřiznají. Prostě, to je prostě v GTAčko, co tady já to říct. Je to týpek, co má asi 16 let tady. Podle toho vyjadřování a toho, jak ojebává mě,
což mě neojebe, protože tady toto bych mu sežral, kdybych měl 14 let a mamce bych tam z peněženky dával 100 korun každý měsíc na VIP. Tak to bych mu pak možná sežral, ale kámo, mě ty vole skoro 25 a tady toto ti fakt nežeru, ty vole, kámo, sorry. Jo, tady toto říkají, vole, právníci, když už jde do tují, jo, vole. Prostě je to v píči. Na každýho jednou dojde. Něco automaticky přihazuje. Co vám automaticky přirovnání něco, co vám automaticky, vole, já to seru. Dejva to zajebal. Klobouk dolů, kámo, před tebou. Ale já to nechápu. Proč tam jsou takové legendy, ty vole, ach jo. Kámo, ten server, hej, já hraju GTAčko od roku 2008, jo. Nikdy v životě jsem nenarazil na tak propracovaný server, kurva. Ten server si zaslouží víc, teď ho nějak... Já tady mluvím čistě jenom o serveru, já tady nemluvím o tom. Prostě o těch lidech nebo tak. Ten server má skurvený velký potenciál, ty vole. Skurveně, ale prostě tady ho dojebávají takový blbouní, ty vole, s prominutím. Jo. Prostě on nemá absolutně nic sem počínat. Samozřejmě teďka, když to tady všichni vole budou to, tak samozřejmě něco nejde. Řekne si pičo a vydlubu si pičo z nosu a bum. Něco pičo z AC, že jo? Před pičo 5 lety vole mi tam nejde. To je jasný, že? To je jasný, že to prostě nemá šanci vyhrát, prostě. To je jedno. No piči. Přijdu na to. Prostě. Tady byl asi píšu s Alvisem. To je taky 10 dobrý hráč. Prostě se tomu smějeme, no, každopádně. Nemá smysl, ty vole. Fakt to nemá smysl. Jo, takže další důvod, proč tady nehrát? Vlastně tady jsem napsal druhýmu adminovi, co je vlastně Hakis, to je administrátor. Tady jsem mu vlastně napsal, že já pořád nevím, za co mám ten ban, jo. Dostal jsem to cca před, nevím, 5 hodinama a pořád nevím, jakoby, za co jsem ho dostal, jo. A tady vlastně si s ním píšu, je to vlastně mimo administrátor, ten mi ten ban samozřejmě nedal. Ale napravil, jo, počkat, to je zase něco jiného. Tady jsem měl být. Díval jsem se to, co jste napsal na forum, tak bych vás poprosil, jaký, nebo za co konkrétně mám ban, děkuji vám, jo, děkuji za odpověď. Díval. Jako hráč mám právo vědět, nebo vidět důkaz, za co jsem ten ban, za co jsem ten ban dostal, abych nebyl uveden z omylu. Tak to se šeredně pleteš. Jako, takže oni mi chcou říct, že vlastně oni sami neví, za co jsem dostal ten ban. Já taky teda nevím, za co jsem dostal ten ban. Všichni nevíme, za co jsem dostal ban, ale oni mají důkazy, dámy a pánové. Tak tady toto už, to jsem nikdy neviděl, ani nezažil, dámy a pánové. Já nevím, to je nějaký sen, ty vole. Já spím do píčí, kámo, já spím, ty vole. Já jsem si probudil nějak, ty vole. Ne, já si jdu lehnout, já spím, to je 100%, že spím. Jak nemůže mít hráč právo vědět na to, co prostě, jakoby, za co dostal ten ban, kámo? Co ty za píčovinu, ty vole? Takže já jsem prakticky dostal ban za něco, za co já nevím, za co jsem ten ban dostal, ale mají to potvrzení admini, nikdo ten důkaz neviděl, ale admini to vlastně mají. Tak teďka, pičo, má to vůbec smysl řešit? Ne, já už končím. Nemá to smysl. Oni sami neví ani, za co jsem ten ban dostal, rozumíte mi, ale dostal jsem ten ban, jo, což jako nějakým, nevím, jestli to je nějaká komedie tady, nebo pičo, vole, nevím, ty vole, fakt nevím, kámo, prostě, to je sen, kámo, jako tady, jak to může fungovat, ty vole, jak to může fungovat, kámo, wow, kámo, tady tleskám, že to fakt funguje, kámo, tady ten systém, nechápu to. Jo, takže dneska jsem měl dostat nějaké objasnění od adminu z VTLS, mělo to být konkrétně video. Místo videa jsem vlastně dostal ban na vlastně webový účet, takže si myslím, že je dobrá práce. Tleskám vám. Vlastně, takže oni píšou, nebo vlastně on říká Leiva, že nebanujou lidi jenom tak. Já mám teda momentálně trošku jiný závěr, když vlastně se nemůžu přihlásit ani na svůj účet. Nezdokumentoval mi to nějak, proč jsem teda ten ban dostal, takže já prakticky absolutně vůbec nevím, za co jsem ten ban dostal, ale dostal jsem ho. Takže
Myslím si, že tady toto je od GTA Multiplayer velice férové z jejich strany a chtěl bych vám říct asi takhle. Pokud umíte nebo nějakým způsobem jste lepší než ostatní lidi na serveru BTLS, tak nemáte absolutně vůbec žádnou šanci se nějak prokázat, nebo že jste prostě nic neměl, jako jo. Že tam jim to prostě zahlásí anti-cheat, jenomže anti-cheat bere procenta z celkového fightu, kámo. To je úplná píčovina. Žádný skript na světě, co existuje, kromě interních, interní ne, externí anti-cheaty, teď nevím, vám to nemůže prokázat, tady to je píčovina. Tam jsou nějaké procenta, nějakých procent, které to bere, jo. To prostě nejde, kámo. Tady toto prostě no chance, oni mi to nemají jakým způsobem prokázat a ani jsem tam kurva nic neměl, jo. Jako já tady toto nechápu, ty vole, tady ten jejich, vole, prostě jak oni to berou, kámo. Prostě dostal jsem blokaci a vlastně prakticky ani nevím, za co jsem dostal ten ban. A oni taky neví, za co jsem dostal ten ban. Takže vlastně já jsem dostal ban, o kterém nevím ani, že jsem dostal. Jako by logicky, jo. Takže taková je moje zkušenost tady s adminama. Já doufám, že pokud to půjde takhle dál, tak přeju velice příjemnou budoucnost. Tady právě GTA Multiplayer.cz. Dobrý, no. Já vám vlastně ani neukážu ty konverzace, co tam vlastně bylo. Bohužel, protože asi víme, proč to tak bylo, nebo proč jsem ten ban dostal, viď. Každopádně celkem velká sranda tady. Velice doporučuji hrát na tady tomto serveru. A to by asi takhle bylo všechno, no. Každopádně, já neříkám, jejich anti-cheat funguje na hodně dobrém principu, ale nefunguje úplně dokonale, jo. A ani nemůže fungovat úplně dokonale, protože, jak říkám, jako jestli tam berou, vole, výpis anti-cheatu v přesnosti toho, jak člověk střílí, je to absolutní píčovina, protože vy můžete trefit z 10 fightů 10 prostě, nebo samé shoty prostě, že jo, do něho. To se může stát, tady toto prostě to není. Tam je to 50/50, můžete ho trefit za 50, můžete ho trefit za 90 v tom fightu, jo, záleží, jak se vám poštěstí prostě. Tady to prostě nefunguje, tak to prostě ani nejde udělat ten anti-cheat na to. Jako, nevím. To prostě, já tady toto prostě nechápu, jako, jakým způsobem to tady vyřešili, ale řešit to umí hodně moc perfektně teda. A já jsem jim ani nenapsal mimochodem vůbec nic, jo, ještě jsem byl na nich hodný, řekl jsem, vole, dobrý den, prosím vás, prosím bych nějaký, nebo že to, vole, jo, a když mi napsal, my nebanujeme uživatele jenom tak, jenom takhle prostě, jo, a jako teďka se mi to právě stalo, já jsem dostal ban za něco, co vlastně oni mi neprokázali, a oni říkají, že ani já nemám právo vědět, za co jsem dostal ten ban, tak jak teda můžu já vědět, za co jsem ten ban kurva dostal, jako, s prominutím, a ještě mi píšou, vole, že se mám k ním jakoby chovat slušně, jo. Co to tady kurva je, ty vole, kde jsme? Jo, takže oni mi vlastně prakticky absolutně nic s nějakým způsobem nedokázali, vlastně, no to já to nekomentuju. Pardon, že prostě mluvím třeba nějaké slova opakovaně, jo, nemám to vůbec domýšlené, já mluvím prostě jenom tak, co si zrovna myslím. Takže kdybych to měl někde na papíře, tak by se neopakovaly různé slova, které by tak říkám. Jako, co na to mám říct, ty vole? Co na to mám říct? Jako, to jsou profesionálové tady toto, to jsou normálně profesionální, celý vole, ten anti-team, vole, nebo já jim budu říkat, vole, Avengers, vole, z GTA Multiplayer.cz, víš co, prostě, nechápu to, ty vole. Měli by, vole, nějaké psychoskoušky, vole, do těch adminů tam, ty vole, protože tam, jako, jim něco napíšete, oni si vás dají do bloku, prostě, jo. Tady to nemá vůbec smysl. Každopádně, jak říkám, řešit věci umí, jako jo, to se jim musím nechat líbit. Jak říkám, prostě, umíte savny, rozhodně ne, server GTA Multiplayer.cz. To je moc, ty kokos. Počkej, já si ještě teda kouknu ještě jednou na to fórum, jestli to tam třeba nějak neobjasnili, nebo nějaký video, aspoň za co jsem ten ban dostal. Ještě jednou, jestli náhodou teďka tam něco nehodili. Video. Samozřejmě, že ne. Taky jo.
Jak napsal Leiva, důkazy jsou pro členy AT, nikoliv pro veřejnost, máme svá pravidla a pokud není důkaz, nemůže být hráč potrestan. Můžu vás ujistit, že manažeři i majitele takové důkazy prověřují. Nikdo z AT si nedovolí banovat někoho na základě domněnky. Jo, tak proč jste mi teda to nějakým způsobem nezveřejnili ten důkaz, nebo... Ne, nemusíte zveřejnit, já mám právo vědět, za co jsem dostal ten ban snad, ne? Jako, co to tady je za píčovinu, ty vole? Jo, máme důkazy, máme to, že vám neukážeme, neznamená, že nejsou důkazy, samozřejmě to neznamená, že, jako, to jsou prostě jenom věty, které obcházejí tu správnou větu, jo, prostě to máte tak, jak vám teče do bot, tak prostě mluvíte tady tyto srandy. Je to prostě plná sračka, vole, tady toto jsou admini VTLS a asi to nemá smysl, asi to fakt nemá smysl, víš co, to je ta sranda. Minule jsem měl mod, myslím, že na sampu, admin mi nenapsal a instantně jsem se přiznal. Dostal jsem ban na 30 dní, myslím. Jo. Nemám prostě co, vole, chápeš? Tady to dokonce mám někde, vlastně jo. Tady to prostě nemá vůbec smysl řešit. Vůbec to nemá. Fakt, že ne. OK, tak to by bylo teda všechno. Myslím si, že k tomu asi nemám co dodat. Tady ještě mi vlastně píše, měl jsem mod na auta. A teď mody, jo, dokonce admin mě ještě vole nějakým způsobem píše na nástěnku. Jo, prostě, jako, jak on bere staré věci, protože nemá důkazy, chápeš to, jo? Tak on bere všechny staré věci, co jsem já měl. To je prostě, to je to samý, vole, jak byste udělali někdy chybu v životě, obrovskou chybu v životě, jo. A byla vám prostě vyčítána celý váš život, prostě, jo. To je prostě, jako já myslím, že život jde dál, ty vole, nevím, prostě nechápu to nějak. Je to jedno.